Dámy a pánové, vítám vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete, hoďte tam odběr, taky na našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Určitě se podívejte i na naše Hero Hero, protože tam s každým hostem dáváme bonus, zároveň tam epizody vycházejí o několik dní dřív a vy sami vidíte, kdo k nám přijde a můžete jim pokládat otázky těm hostům. Přesně tak. A taky bychom chtěli poděkovat našemu partnerovi Canon, díky kterému používáme veškerou naši techniku, jak na podcasty, na naše videa, na naše vlogy, všude prostě, kde se hneme. To je pravda, no, že dost často, no vlastně jenom Canon, já jsem třeba jako jiný značky kamer, jako na hlavní klasický videa nikde ani neměl. Mě to vyhovovalo úplně od začátku. Nejlepší. Klasika, kvalita. Podívejte se. Nicméně dneska, když to tady smáváš ruku. Klasika, kvalita, podívejte se. Nevím kam, ale mrkněte se. Nicméně dneska tady máme jednoho velice zajímavého hosta. Máme tady novináře, bývalého šéfredaktora a teďka aktuálně největšího podcastera, co se týče Hero Hero, na pravidelné bázi návštěvníků a předplatitelů na Hero Hero. A tím je náš Čestmír Strakatý. Ahoj. Děkuji za pozvání. Ahoj. Čau, čau. Hele, máme tady jen takovou hned začátku. Proč jsi vlastně ty po té dlouhé době, co jsi byl v Reflexu, proč jsi vlastně odešel a začal vůbec tu kariéru toho podcastování a že se spustil do takové té vlastní sféry, že to uděláš všechno na sebe? Jo, já jsem začal ještě předtím, než jsem odešel. Vlastně já jsem chtěl začít dělat něco na sebe, jak ty říkáš, na vlastní pěst a na vlastní zodpovědnost pod vlastním tlakem. Vy sami možná znáte, jaký to je, když člověk dělá něco na sebe, že se musí jakoby otáčet, že jo? Protože to není všechno takhle. Přemýšlel jsem o tom třeba rok a vlastně nějak postupně jsem docházel k tomu, že prostě musím začít. Hlavně jsem se hrozně bál, popravdě. Já jsem začínal na podzim roku 2022. Mm-hmm. A vlastně jsem se hrozně bál, že už začínám pozdě. Že už těch podcastů je jako moc. To když jsme začali my? Že už my jsme začali v září. No ale to je podzim 2022? Já jsem začal v říjnu, takže vy jste mě předběhli trošku. Já myslím, že seš díl než mi. Počkej, mě se zdál, že jsi byl před náma, ne? No asi nebyl, že jo? Já nevím. Já jsem začal v říjnu 2022, ale ještě předtím jsem dělal, že jo, prostory, se všechny tyhle ty věci. Jasný. Ale s tím vlastně na Hero Hero jsem začal v říjnu 2022. A právě jsem si říkal, jako je už toho moc, ty lidi jsou už jako otrávený tím, kolik jako rozhovorů a podcastů a všech možných jako kravin se na něco pije a za všechno musí platit, že jo? Takže jsem se, no a teď je to jako ještě krát 100, prostě je to úplně jako šílený, no. Takže vlastně tehdy jsem začal a nějak jako vlastně postupně jsem si říkal, že ty dvě věci vedle toho, ten prostorix, který jsem dělal, to znamená formát pro Reflex a ta moje práce, že se to jako dobře doplňuje, ale nějak jsme vlastně s Reflexem došli do situace, kdy už to asi nešlo dál a myslím, že je dobře, že jsme se rozešli jako v dobrým. A já se teď můžu víc soustředit na tohle. No. Ještě dělám teda nějakou věc pro CzechCrunch v tuhle chvíli, ale snažím se maximum energie věnovat tomu podcastu. Snad se to vyplácí, lidi tam jsou, koukají na to, platí, snad se jim to líbí. Tak jinak bys to neplatili, viď? No. Ale jsou asi i lidi, kteří se platí pro to, aby si mohli zanadávat, že jo? Tak to je. Fakt? No jasně, nenutně hodně umě, myslím si, že umět jako ne, ale jako myslím si, že takový lidi tam určitě minimálně byli, protože vím, dělal jsem jeden takový kontroverzní rozhovor. Jako s Duškem. Přesně tak. A s ním tam přišli lidi, kteří jako asi nejsou úplně extra fanoušci, ale zároveň ty lidi tam nevydrží. Já se spíš snažím tam budovat prostě komunitu lidí, kteří tam jsou nenutně kvůli tomu, že tam je rozhovor s třeba s ním nebo s někým jiným, to je vlastně jedno, furt tam někdo, ale že tam jsou na ten můj obsah. No. Snažím se to dělat dobře. A asi může posoudit případně každý. Ono, jak jsi tady mluvil o tom, že jsi začínal, už jsi říkal, že tady jako hromada podcastů, jo. Tak jak jsi pak říkal, no jako pak to ještě vyskočilo. Je to šílený. Ale já jsem na Threads právě jsem někde komentoval u někoho, že se rozhodoval, jestli má začít něco dělat na internet. A já jsem říkal, hele, když jsem začal já dělat YouTube v roce 2012, kdy teď si to řekne, že v té době neexistovali skoro žádní YouTubeři, tak mě všichni od toho odrazovali a říkali, že YouTuberů už je tady tolik, že nemám šanci se prosadit, že už je to zbytečný. No, takže to stejný si myslím s podcastama. Podle mě jako čas ukáže pravdu vždycky. To znamená, že ano, může začít 100 podcastů, ale kolik z nich bude fungovat za rok, za půl roku. Dlouhodobě prostě uvidíš, že si ano, máš pár těch raketových startů extrémních, který vyletí, ale ještě rychlejší pád. No. Ale tady bylo podcastů, které byly populární a už neexistují. Za poslední rok, dejme tomu. Je tam velká sinusoida těch přílivů, odlivů, nevím, třeba The Mac,
má docela silný účet, nevím, jestli to sledujete. Jo, jo. A ty taky vyletěli, spadli, takže jakoby přesně jak říkáš. No a je to tak, jakože ty sám víš, prostě když děláš ten dobrý obsah, tak hold snad se nějak jako prosadíš a snad se udržíš. No. Budu se snažit dál. Je to o tom, jakou si člověk vybuduje komunitu, že jo? Jo. A když jsi tady mluvil o tom Reflexu a pak, že jsi jako souběžně s tím začal dělat ten podcast, tak Reflexu to jako nevadilo, že jsi třeba od nich jako bral nějaký hosty? To jsem nedělal. Aha. To jsem nedělal. Samozřejmě, že jako znám lidi, ale snažil jsem se tu dramaturgii dělat tak, aby se to jako... aby ty věci šly trochu mimoběžně a zároveň ty rozhovory byly vlastně relativně odlišný, protože ten podcast je takový uvolněnější, je to víc jakoby takový jaký otevírání lidí, nevím, něco takového. Zatímco to vedle toho v tom Reflexu bylo vždycky hodně, no, jako byly tam i profilový rozhovory, ale byl tam hodně takový jako hard talk s politikama, jakože co plánujete a takovýhle jako nějaký věci kontroverznější nebo kritičtější spíš, kritičtější. Konfrontačnější, ne kontroverznější, konfrontačnější. A to jo, že jo, protože Jan Kraus myslím, že nenávidí Reflex, ne třeba. Ale za to já nemůžu. Že to je takový jako trošku... Jo, je to možný. No, já jsem ho zval a nechtěl přijít, tak jako nevím, čím to bylo. Asi možná to bylo tím. My jsme ho ještě ani nepozvali, zatím máme stažený půlky, ale třeba chodí, jenom on chodí strašně málo, nějak jako nechce moc dávat. A teďka někde byl za poslední dobu, byl na dvou. Vojty Žižky byl nedávno. Byl teďka. A já jsem slyšel kus jenom a bylo to jako zajímavý. On je jako pozoruhodný, ale no, tak třeba někde přijde taky. A ty máš za sebou vlastně už kariéru toho redaktora, novináře, jo, dramaturga, editora, teďka vlastně moderátora, podcastera, tak co z toho všeho tě bavilo nejvíc? No, ona je to prostě cesta. Já myslím, že se to asi nedá vypíchnout, protože já jsem asi měl štěstí, že v té době, kdy jsem to dělal, mě bavily všechny ty pozice, samozřejmě víc a míň, jsou prostě horší období v životě, kde nevím, se něco děje, tak jsi jako smutnější, že jo? Takže tě třeba věci baví míň. Ale nějak jako já to fakt beru jako proces, kterým jsem se dostal někam a teď mě to baví nejvíc. Ta práce teď mě baví nejvíc, protože ty rozhovory jsou, zvláště jako když je fakt můžu dělat, jak chci a s celým tím vším okolo, co mám vlastně v ruce, tak je to skvělý. Ale zároveň jako bejt třeba jednu dobu jsem byl v týmu DVTV, kde jsme dělali věci, které pak třeba dostávali novinářské ceny a takovýhle jako to. A to zase jako má taky něco do sebe. No. Takže bych spíš řekl, že nebo snažím se na to dívat tak, že vlastně každá ta štace v uvozovkách, ČT24 předtím a tak dál, mě vlastně něco dala a někam mě posunula. A teď jsem tam, kde jsem, no, tak mě to zase třeba někam posune. Jo, tak teď vlastně děláš sám na sebe, nemáš šéfa, tak to je asi taky pohodička jiná. Ale já jsem na ty šéfy vlastně asi měl vždycky docela štěstí, že to nikdy nebylo nějaký, jako že bych musel na někoho nadávat. Tak bych to nikdy asi neviděl. Ale je pravda, že prostě, když člověk může fakt jako jet na vlastní zodpovědnost, tak ten náboj to má trošku jiný. A samozřejmě, když si to posereš, tak si to posereš sám. No. A pak si to i slízneš a je to tak. No. Záleží, jaký budeš šéf sám na sebe. Že? Je to přesně tak. My jsme zjistili, tak, že jsme extrémně přísní šéfové sami na sebe, takže místo toho, aby jsme se dali natáčení třeba na 12, na 1, tak občas se stane, že začínáme v 9. A na to, že já jedu z Olomouce a Kuba z Pardubic, tak... Ale to je, Prahu. Ale to je dobře. To já myslím, jo, že to je skvělý. Já jsem na to strašně rád. Jako nějaká pracovní etika a tohle všechno, pravidelnost a to prostě, jak jsi na sebe jako tvrdé. Já vím, že ono to vlastně se to možná nezdá, že člověk si řekne, že jo, youtuber, tyhle, ten se tam někde kope do zadku, ale musíš jako, na sebe být přísnej. Některá část rodiny si to myslí doteď. Jo. Já si říkám, OK, tak já bych si klidně na týden cvičnul práci a uvidíme, no. Já tomu věřím. Jako. Ono se říká, že právě ta kreativní práce, co se týče na hlavu, jedno z nejnáročnějších, co můžeš vůbec dělat. Že? To vymýšlení všech věcí, tak zapojíš ten mozek extrémně a fakt seš to víc vyčerpaný, jako kdybys šel zapázat. No, já bych tohle nechtěl říkat nějakému, jako nevím, lesníkovi. Nebo ne, někoho, to, ne, to určitě ne. To, já nemyslím, jako, protože myslím, že každá práce vlastně má svoje, ale přesně jak říkáš, jako moje zkušenost je, a teď je to možná trochu lepší, než to třeba bylo dřív, když jsem těch rozhovorů dělal fakt jako... Jednu dobu Reflexu jsem dělal každý den rozhovor, někdy i dva, a vlastně všechno jsem dělal sám, od produkce, přes dramaturgii, přes prostě rešerše, vlastně všechno jsem dělal sám. A to fakt jenom furt jako šrotuješ, už vymýšlíš další hosta, už domlouváš, už jako přepisuješ, vymýšlíš titulky, děláš jako 100 věcí najednou a vlastně to je jako extrémně, to byla extrémně náročná doba, ale zase já to, i to jsem bral tak, že mě to zase něco naučí. A vlastně díky tomu jsem se stal strašně samostatný, protože vím, že teď jako mám, někdo mi pomáhá a tak dál, ale vím, že kdybych neměl, tak to vlastně všechno zvládnu udělat sám. Že jo? To vy taky víte, že prostě umí si střihnout video nebo tyhle ty všechny věci, no, což jako ne každý to umí. Já to právě myslím, jako, že mám, co se týče té hlavy, že jako, co se týče psychiky, tak je to extrémně čerpá. Samozřejmě, nebavíme se o manuálních pracích, které jsou prostě
nenahraditelný a nemůžeme porovnávat prostě práci to, že děláš rozhovor a potom práci to, že jdeš na ropnou plošinu a jsi tam měsíce. Samozřejmě. No ale tady, jak jsi vlastně říkal, že jsi dělal ty rozhovory jako několik denně nebo prostě každý den, to tě ani nemohlo bavit, ne? Jak furt přemýšlel na tou rešerší a nad vším tím? Jo, ale tak asi ne, všechno stejně. Určitě byly věci, které mě bavily víc. A mě třeba v té době docela bavila politika, vlastně mě do jistý míry baví dodnes, takže to mě třeba bavilo víc, ale jasně, že prostě víš, že musíš ty věci udělat každý den, aby byl každý den ten rozhovor. No, no, no. A tím špádem se z toho trochu stane rutina a trochu se z toho stane takový jako prostě zboží, který tam takhle musíš sázet a ne všechno je vždycky, prostě to ani nejde, myslím, že udržet nějakou jako, a ne, že by to nebyly kvality, ale prostě nemůže být všechno stejně dobrý, jako nemůže. Ten hype. Je to přesně tak. No nejen, jako, ale tak jako i třeba z mýho pohledu to, jak si myslím, že má ten obsah jakoby vypadat, aby byl jako nejlepší a dobrý a tak dál, tak prostě nejde to dělat každý den ve stejným jako... Můžeš mít nějaký standard a tak dále, ale jako není, všechno není prostě olympiáda. No. Hele, když se dostaneme už teďka té tvé práci, jak už jsi dělal redaktora pro ČT24 nebo práci pro DVTV, co bylo tam něco takového, co tě překvapilo vůbec v té práci, když jsi šel do této branže? Já vlastně nevím, jestli mě něco překvapilo. Já jsem vlastně začínal hodně odspoda v ČT24, že jsem opravdu tam začal ve zpravodajské směně, což tam byla tehdy vlastně jakoby nejnižší pozice, ale zároveň už člověk, který přímo zasahoval do vysílání, že tam měl prostě nějaký textový nebo audio vstupy, nebo tam měl hlas a podobně. A vlastně člověk si učí všechny různý detaily. Jako je pravda, že vidět vlastně zevnitř to denní vysílání, když si pustíte prostě ČT24, vidíte tam tu mluvící hlavu, tak si řeknete, tak jako tam se toho asi moc neděje. A pak když tam se najednou za tím sklem a víte, že tam je prostě korektor, editor, redaktor, střiháč, nahrávání hlasu a vlastně celá jako velká mašinérie, která vlastně to dává dohromady, je tam vlastně hrozně moc lidí, který jako nevidíte. Tak to je vlastně zajímavý. Nevím, jestli mě to překvapilo, ale určitě je to něco, co bylo strašně zajímavý vidět jako zevnitř, jak to funguje. No. A pak samozřejmě třeba v té DVTV tam zase to bylo prostě práce s top moderátorama s Danielou Trdinou, Martinem Veselovským. Ve své době, kdy já jsem tam byl, to bylo opravdu jako vrchol vrcholů v podstatě. Myslím si, že jo. A zase vidět tým pod ruce, jak se připravují, jak spolu komunikují, jak vlastně komunikují s hostama, jak nad tím obsahem přemýšlej, to je zase nevím, jestli překvapivý, možná, že jo, vlastně já těžko se na to dívám zpětně, ale rozhodně strašně jako fascinující do toho nějak jako pronikat. No. Takže třeba to bych asi vypíchnul, ale pak zároveň, když se člověk před tu kameru postaví sám, a pro mě to bylo fakt jako hození do vody, protože já jsem v podstatě nikdy nebyl před kamerou a pak najednou jsem jako moderoval rozhovory, a protože jsem jako nějak to uměl dělat tu dramaturgii, takže je ze začátku prostě vidělo jako 100 tisíce lidí v podstatě hned, ale bylo to takový, jako, že nemělo to jako velký fame, ale ty lidi to viděli. Tak člověk zjistí, že ta zkušenost je najednou úplně jiná. Jakože vlastně je to strašně nepřenosný, že to, co jsem si myslel, já jsem si totiž myslel, že tím, jak jsem to dělal jakoby za kamerou a vymýšlel jsem to pro ně, psal jsem jim rozhovory a podobně, tak nebo ne, jako, když bych to vymýšlel, ale jako s nima jsem to vymýšlel, tak že to vlastně umím. Že vlastně jako vím, jak se to dělá. Že to je přece jako, není to úplně jednoduchý, ale když vím, jak to udělat, tak to přece udělám. Ale pak, když se tam člověk sedne, musí najednou se soustředit a přemýšlet a už jako nevypadávat z těch rozhovorů, což není jako jednoduchý. Jako. Furt se soustředit na to, co kdo říká, tak to je zase úplně jiná škola. No. Já fakt, že to by si... Třeba já si to občas procvičuju jako na partnerce. Soustředit se prostě to, co říká, když mluví na hodinu. To asi každý chlap, podle mě. Ano. Jako, chlapi, vole, zkuste si to, ty vole, fakt se soustředit na všechno, co říká a ne si tam za 3 minuty přepnout jako na obličku. Jo. No tak jako, já se samozřejmě soustředím sám od sebe, ale celou dobu. Jako tohle je vlastně dobrá challenge. No. A je to vlastně strašně podobný, protože prostě občas jako přijde politik a mluví a ty už najednou jako přemýšlíš, nevím, takovýhle by mohl být titulek, jako a koho budu mít zítra, jako rozumíš. A najednou říkáš, co on říkal, co mám říkat dál. Na co se zeptat, když něco řek, no jasně. A ty jsi tady právě mluvil o tom, že jsi vlastně byl v té backstage té ČT24 a mě to jako hrozně zajímá, jak to tam teda vypadá, když tam je vlastně to je non-stop živý vysílání nebo téměř, tak jak to vlastně vypadá jako v té backstage zrovna takhle, jako když to jede furt. No, jako je to vlastně na jednu stranu, jak jsem říkal,
je fascinující vidět tam ten šrumec, prostě to, jak když se blíží prostě zprávy, nevím, začínají zprávy ve 4, které byly jedny z těch jakoby velkých, které jsme dělali, nebo ve 12 polední, tak jak se tam jako zvyšuje to napětí a teď se blíží ta celá, že jo, teď není něco hotového a něco se kontroluje na poslední chvíli, někdo přibíhá prostě. A je to vlastně, tohle to je strašně zajímavý, že opravdu tam ty lidi to strašně jako protože jim na tom výsledku záleží, tak to jako hodně, nebo když jsem tam byl já, je to už 10 let, jo, takže možná, že na to teď kašlou, ale předpokládám, že ne. Tehdy na tom strašně záleželo. Takže vlastně fakt na tom jako makali a je to prostě jako v podstatě open space, kam jako ty lidi procházejí, nějak se tam jako míjejí, sedějí tam, je tam takovej kulatý stůl tam byl, kde prostě všichni takhle okolo sebe vidějí, můžou na sebe řvát, když je to potřeba, což se taky jako někdy prostě musí stát a pak jsou tam takhle dál prostě režie, že jo, fascinující místo režie, kde má všechny ty obrazovky a přepínání kamer, takovýhle věci, ty jak se to říká, hlasitost na tom ovládáš. Mixážní pulty, jasně, chtěl jsem říct, ta jedna. Takže tohle všechno, no. Asi to není nic jako úplně šokujícího, kdybys tam přišel, tak by si řekl, ale tohle mě vlastně, to vlastně jako je v celku fádní, ale vidět to v práci a jak tam ty lidi spolu fungují, jako je zajímavý. No to je, že se tam nesmí nic posrat vlastně, že jo. Tak je to vidět. A to jsem se chtěl právě zeptat, jestli tím, že je to nepřetržitě live, stávali si nějaký průsery, který byl jo, fakt jako, že určitě, markantní, si řekl, tyvo, tak nevím, jestli markantní, ale jako nevím, jestli se třeba když já jsem tam byl ve vysílání, jestli se nám staly úplně nějaké jako zásadní věci. Pár věcí vím, že v té době, kdy jsem tam byl, tak pár věcí se stalo. Já mám, moje výhoda obecně v životě, možná i nevýhoda je, že já nemám moc dobrou paměť. Mm-hmm. Vlastně mám spíš docela špatnou paměť, takže já si moc věcí jako nepamatuju. Takže kdybych vám měl říct nějakou jako vtipnou historku, tak vám ji asi spíš neřeknu, protože jsem toho strašně zapomněl. Je to dobrý v tom, že člověk jako zapomene na ty blbý věci, třeba co se jako nepovedlo a tak, tak vlastně to neleží ti to furt v hlavě. Blbý je to v tom, že pak třeba nemůžeš jako dát něco k dobru, no, takže. Ale jo, jako určitě, mně se taky stalo xkrát, že se prostě něco nepovedlo, nahrál jsem špatný soubor do videa, že prostě pod čtenou nějakou zprávu, která tam byla, byly jiný obrázky, než tam měly být, jako to jsou taky věci, které se tam jako občas stanou, ale prostě tam je vlastně toho tolik té práce a je to v některých těch chvílích je to pod takovým tlakem, že se to asi nedá jako dělat úplně, i když všichni dělají jako maximum, tak jako nemůžeš prostě odhlepovat, jaký zásadní věci se nestaly. Já si pamatuju, že jsou na YouTube různý jako bloopers, co se tam asi dělo. Že tam... A celé děli na YouTube, určitě přeřeky, tam to je. Nejen ne přeřeky, ale že tam jako moderoval jako týpek zprávy a Borka ho furt ještě líčila a on furt takhle to čtecí zařízení a on ji odstrkoval. To byl, myslím, že David Borek to byl. Jo, to si pamatuju. To bylo ještě předtím, než jsem tam byl, ale to je dobrý moment, no. A každopádně, jaký ty jsi byl vlastně novinář? Co byl tvůj hlavní obor? A když jsi třeba začal šťourat v nějakém tématu, tak nepřišly ti třeba nějaký výhrušky nebo ne, něco? Ne, já jsem nikdy nebyl takovejhle jako... samozřejmě, že v téhle době, kdy už jsem jakoby před kamerou a děláme třeba politické věci nebo děláme nějaké věci, které můžou někoho urazit. A teď je to hodně třeba... Bylo to hodně okolo covidu, když se dělali covidové témata, a nebo teď, když se dělají věci okolo války na Ukrajině a podobně, tak jako tam ty nadávky, nenutně výhrušky, protože a to se děje tak jako minimálně, ale jako nadávky a hodně zprostý je nějaké jako vyhrožování, to se prostě jako stává, ale zároveň nejsem ten typ jakoby investigativního novináře, který třeba vím, že některý kolegové nebo hlavně kolegyně, holky to mají, ženy to mají v tomhle trošku horší, protože na ně jsou ty lidi prostě jako ostřejší vždycky, tak ty to mají jako blbý. No. A já jsem se vždycky zaměřoval vlastně na politiku, my jsme vlastně v ČT24 jsem vlastně si tak nějak jakoby postupně nevím, specializoval, že jsem tam dělal spíš jakoby nějaký političtější reportáže, nebo jsem se spíš věnoval těmto věcem, než abych vyjížděl někam jako za kulturou, nebo právě na tyhle ty věci, jako je investigativa, oni tam mají speciální oddělení a tam jako velký pán. Tak velký pán jsem tehdy ještě nebyl. Ani nevím, jestli bych to vlastně chtěl dělat, protože myslím, že na to musí mít člověk speciální jednak asi schopnosti, které nevím, jestli mám, ale i to musí chtít dělat. A já jsem mě vždycky spíš bavilo dělat třeba zrovna víc tu politiku nebo něco takového. No. Já jsem tady teďka jako úplně nemyslel jako třeba hejty na internetu, ale právě vyloženě, že já jsem někoho šťoural a on začal vyhrožovat. To se mi nestalo. U rozhovoru, když vlastně děláš, že by někdo právě třeba i z politiku, že máš už předem daný věci, které máte řešit. Třeba když jsi tam měl. Měl jsi Babiše nebo měl jsi měl, já se říkal. Měl jsem Babiše právě dokonce dvakrát. A nebyly žádný problémy, že by jako oni řekli, že vyloženě tohle to nesmíte řešit? Ne. Já mám jakoby vlastně vybudovanou už možná z té doby ČT24, ale rozhodně z doby DVTV takovou jako pracovní
nějaký nastavení nebo morálku, nevím, jak to říct, že prostě já na tyhle ty věci vlastně nepřistupuju a tím, že mám jakoby vybudovaný už nějakou dobu vlastně nějaký jméno, tak to ani lidi moc jako neskoušejí na mě, že jako na tohle se neptejte a tak, protože by stejně, nevím, jestli víš, že by neuspěl, to jako zase bych kecal, jo, ale vlastně ani to na mě nikdy nikdo moc jako neskoušel. Tak je to tvůj pořad, že by, no jako přesně, prostě, jako i ten Babiš, ať je jaký je, tak jako přišel a byl v celku v klidu a odešel a jako nazdar. Teď si o mě sice myslí asi svoje, ale a protože já jsem dal rozhovor ještě s jeho synem a to ho strašně nasralo tehdy. Jo. Takže, jak to? No tak protože oni nemají jako dobrý vztahy a já nějak jako on to tehdy vnímal jako politický boj. A pak vím, že na mě byl jako hodně, neměl mě rád moc. No. Ale tak jako to, za to čas možná, nevím. Tatínek tě pošle na dovču, na Krim, tak jako. Jo, tyhle vtipy přesně, no. To je takový jako. Hodný. Citlivý. Jakoby nepíchej do něčeho, do čeho nemáš píchat. No, ale jo, no. Jako můžeš. Já myslím, že si můžeš říkat, co chceš v podstatě. Přesně. No a jako jinak vlastně, jako párkrát se mi stalo, že jsme vedli nějaký rozhovory a třeba vím, že já jsem dal rozhovor s jednou poslankyní, nebo vlastně ministryní spravedlnosti později za hnutí ANO, která pak jako chtěla se nějak jako bránit i právně a nějaký jako žaloby, že měly padat. Ale nakonec se to nestalo, nebo vlastně nevím, jestli to nestalo. Myslím, že se to nestalo. Jakože přišla k tobě do rozhovoru a odpověděla na něco, co si pak jako jim nelíbilo. Nějak se jí nelíbil ten rozhovor, že jsem byl ostrý a bavili jsme se o její minulosti, ona má nějakou komunistickou minulost, takovou jako nějakou to a moc jsme se do toho jako štourali a to se jí nelíbilo. Takže pak jako, že tohle a že to chce stáhnout a že budou žaloby a to, ale nakonec jako asi si uvědomila, že by s tím jako nic nezískala. To zase jako, zase tak jako takový Eldorado to taky nebylo. Že to neudělal jak tenkrát David Rátek, to prostě uprostřed otázky sebral odešel do hajzlu, že? Ale to jsou vždycky takový momenty, to se mi třeba nikdy nestalo, ale já myslím, že každý jako redaktor nebo moderátor chce, aby se tohle stalo. To je skvělý, ne? Za to máš prostě reklamu, content. Je to zajímavý. No. Že se dostal skvělý. Do bodu, kde tomu člověku se dostaneš fakt tak moc pod kůží, že víš, že si trefil na tu správnou notu. Jo, no tak jako já nevím, jestli zrovna tohle je ono. Jo. Třeba vím, že ještě třeba v DVTV z rozhovoru s jednou odešel jakoby Veleba, pan Veleba, což byl nějaký senátor nebo nějaký politik za ani už nevím, jakou stranu tehdy. A já vlastně nevím, jestli to je takhle. To jsou spíš takové věci, které lidi jako naserou a no, je to taky jako iracionální. No. Takže zatím se ti nikdo nezvedl? Ne, čekám na to. Ale už se to asi ani nestane, protože vlastně já ty politiky tolik nedělám. Mm-hmm. Tak my se můžeme zvednout a jdeme. Zašel podcast. Já bych se mohl zvednout. Česmír to nejdu dělá. Ne, Česmír nejde to. Ukaž to kouzlo, jakým natáhneš lidi na Hero Hero. Hele, ale když už jsme zrovna u toho podcastu, tak by mě zajímala jedna věc. Když jsi s tím začínal, očekával jsi, že to bude mít takový hype tím, že ty jsi mířil zrovna fakt na starší publikum a míříš na starší publikum? Co nevím to. Podle mě jo. Tím, na mileniály. Tím, jaký máš hosty, tak jasný, že máš prostě dospělý publikum. Reálně ty máš... On je mladý, on myslí starší publikum na nás. Když říkáš starší publikum... Tak tam patříma já, ty brďo, ty. Jo, hele, máš pravdu. Určitě mířím spíš na prostě jako rozhodně dospělý, třeba asi 25+, řekněme. No, tak jsem to myslel. Jsou tam asi i mladší, asi jich není moc, jako, to máš úplnou pravdu. Asi jsem to nečekal, asi jsem doufal, že se to povede. Já jsem měl takový jako... Říkal jsem si, že když to bude přes 1000, tak je to vlastně super, protože už to prostě vydělá nějaký peníze, abych když tak to mohl jenom dělat. Plus to vypadá to jako už to nevypadá jako blbě, jako že fail, jo. Jako, že tady ten chudák ani nemá ty vole 1000, to je strašný. Takže to jsem si dal takový limit, který jsem nějak jako překročil, nevím, někdy asi za 2 měsíce, což bylo super. Já jsem se nad tím nedávno vzpomínal, jo, protože jsem vlastně se bavil s Vojtou Otevřelem, což je šéf Hero Hero, respektive Go Outu tehdy, teď už jenom Hero Hero. A vlastně jsme se bavili o tom, vlastně, jaký máš jako cíl, jaký mám ambice. Já jsem říkal, hele, myslím si, že to je potenciál, teoretický potenciál, aby tam bylo třeba 10 000 lidí. To jsem mu říkal někdy prostě v létě, v tom roce 2022, že jako teoreticky to je možné. Nevím, jestli se mi to povede, budu rád, když tam bude 1000 a to bude super, ale myslím si, že teoreticky to možný je. No a jako nejblíž jsem se k tomu dostal někdy lodi... S těmi Duškem lodi, asi, no, ještě potom vlastně jsem měl Kazmu a tak se to jako sešlo, že vlastně tam ještě přišlo pár lidí a bylo tam třeba 9300. A furt si vlastně myslím, že teoreticky to možný je, když se mi jako povede dobře ty lidi nějak jakoby a tam nasázet, povedou se ty rozhovory, lidi to bude bavit, takže jako to možný je, ale
Ale je to prostě strašně těžký, no. Toho obsahuje strašně moc a lidi už musí hodně i vážit, za co dají prachy. Teďko zrovna předevčírem je tam psala jedna paní vlastně, že jako už musí nějak jako přemýšlet, za co prostě utratí ty prachy, že jako se omlouvá a tohle. Já jsem psal, ale tyjo, rád vás tu mám, je to skvělý, tak jako, ale chápu, že prostě situace je blbá, všechno je drahý, obsahuje tři prdele, který si můžeš a chceš zaplatit, že omlouvám se za to budu. Prdel tady může zaznít. Tady cokoliv. Skvělý. No takže to jako chápu a myslím, že to bude jako náročný, ale furt říkám, že se tam jako můžu třeba jednou dostat. No a nebo ne, já nevím, taky tam může být za půl roku jako polovina lidí. To, tak teď se drží to... na těch chabích jako 7-8 tisíc, že jako... Já by tebou tak zvažuje, jestli v tom budu pokračovat. No, to máš jenom milion měsíčně, co to je. Tak co? Ale jako teoreticky jo, no, jsou tam ještě nějaké jako daně, další daně, náklady, takže ty to peníze kecává, jsou... že daně, jsou, šestkrát daně. Ty peníze jsou nižší výrazně, ale je to furt je to krásný, já jsem šťastný, jako já fakt jako... Já nikdy myslím, bych si nečekal, no. Nikdy bych si nemyslel, že to bude... Že to bude až takhle fungovat vlastně. Vlastně ne. Že jako, a teď myslím ještě třeba předtím, než jsem začínal, jako před třema rokama. Jako to je úplně, jo, úplně tam, je, sen, jako. Tam je obrovský potenciál i v tom, jako když třeba ty Hero nebo ty další platformy, že vlastně jak je Hero víceméně ta česká platforma, tak furt jako tam přicházejí noví a noví uživatelé. Že jo? A čím víc lidí tam vlastně přijde i skrze těch tvůrců, jo, tak tím víc tam bude nových uživatelů, který se pak budou rozhodovat podle toho, jaký děláš content, komu dají ten odběr. Ale a teď tam vlastně přišel The Mac, no. Ne, The Mac už tam je jako chvíli, ale teďka tam přišel asi třeba Ondra Novotný. A taky tam nažené na jak běží zajíc, nebo kudy běží zajíc, tam nažené 8 tisíc lidí nových třeba. 7,5, no. No. máš to ošefený. Kolik má Mac? Já to sleduju. Kolik má The Mac? Ten má teď asi 8, myslím. 8, což prostě je největší. 8 tisíc. No v tuhle chvíli jo, ale myslím, že na prachy je větší, kudy běží zajíc. Oni to mají ale drahší, že? Oni mají nějak za 7. A možná ta holčina, co dělá ty cestování. Ne, ty... ne, teď jsou normálně. Teď jsem se bavil právě o tom s Lišákem minulý týden. Jsme se bavili na jeden kanál, nevím jestli, odkud je. Má Hero, má předplatný za 250 euro. Oni dělají nějaký různý hry, dokonce jsou Briti, nebo odkud se přihlásí na tu platformu. Okay. Dělají nějaké limitky různých her, že ukazují. Okay. Mají předplatný za 250 euro a mají tam přes 2000 lidí. Wow. Cože? Wow. Já když jsem to počítal, já si říkám, oni mají měsíčně. Před zdaněním mají 7,5 milionu měsíčně. To je hustý. Říkám, tak třeba mají obrovský náklady, jakože. Teoreticky. Jako kdybys měl náklady 2 miliony měsíčně, tak si řekneš, ty vole, ale 7,5 mega měsíčně. Takže říkáš, že bych měl zdražit, jo. 250 euro. A 6 milionů, takže moje předplatné je za 150 euro. No, ale oni můžou přijít k nám, že jo? Jo, to je. Tak můžeš to říct u sebe jenom. Jo, no jako to je hustý. To je hustý. Takže ze mě tyhle ty jsou asi... Funguje to. Ale jako to je jako super point, to, co říkáš. A vlastně vím, že takhle i o tom oni přemýšleli, ty lidi z Hero Hero a tak, že vlastně čím víc tam bude těch tvůrců, tím větší jakoby potenciál na to tam je, aby nějak jakoby tam přiváděli další lidi a ty, aby třeba vyhledávali další obsah a tak dále. Já nevím, do jaký míry vlastně to úplně takhle funguje, ale myslím si, že je určitě lepší, když tam je víc lidí než míň. No. 100%. Zároveň se trošku požíráme, že jo? Myslím, že ne zas tak zásadně. No. Byl by fajn, kdyby ty Hero za mě, já to chápu, že je to super, že přejdeš si na toho tvůrce a nikoho jiného nevidíš. Ale zase, co se týče těch tvůrců, že nemáš možnost, že člověk se podívá, aha, je tady i ten to jsem netušil. Ale já třeba nechci, aby tam přišel člověk na můj profil a byl tam někde hypecast, jako odešel a zaplatil si vás. Jako to se mi tak nám to nebude vadit, jo? No právě. My to bychom implementovali, řekli Hero Hero, a to je jenom u tebe. U tebe a u Ondru, jednoduchý. No a tam se ukážeme my, to je jediný. Jo, jo, ale tak to ještě promyslíme, když tak můžeme nějakou placenou spolupráci. Jak dělal, když si seznam, víš co, nebo jak si já seznam, když zaplatíš ty bannery, víš co, tak tady si Hero Hero a Kuba a já z každé strany. Ne, ale co si myslím, že bylo fajn tam třeba implementovat je, jasně mít to třeba jako rozmazaný, ale aspoň tušit, co tam je, protože takhle vlastně ty tam vidíš tam zámečky a ty víš prd, jestli ten člověk tam dává jenom status každý den, protože to vypadá stejně. Video, fotka, status, livestream, cokoliv, tak to vypadá na tom Hero Hero stejně. Souhlasím, určitě by to byl dobrá feature nějak, aspoň, nebo tam mít aspoň text od toho, nebo titulek, něco. Nebo něco takového, aby aspoň lidi věděli, tady je rozhovor s tímhle a nemusí vidět nutně ty obrázky nebo něco takového. Asi by to bylo dobře, no tak jim to řekni, napíšem to. No, to je dobrý, že to řeknu. Napíšem jim. Každopádně ohledně těch tvých podcastů, máš na to nějaký tým, anebo si to úplně všechno řešíš sám, i to zvaní třeba hostů? Ale zvaní hostů už dělám tak dlouho, že už to dělat nechci, protože už mi z toho fakt jako uf.
Takže to dělám fakt jako minimálně lidi, který znám, nebo na který jsem nějak jako napojený, nebo z nějakého důvodu prostě je dobře, abych je oslovil já, tak oslovuju já. Ale jinak mám vlastně kolegyni, která tohle za mě dělá, a to je vlastně můj tým, je vlastně ona, že ona ještě k tomu dělá nějaké jako technické věci okolo, plus hlavně dělá tohleto, což je, ale ono to je strašně důležitý to zvaní. Mm-hmm. Protože dohnat některý lidi a přesvědčit je a všechno to jako dát dohromady, aby to i jako... Je to boj. Je to boj. A je to strašně důležité, nesmí se to podcenit. Jo. Ne každý to umí dělat dobře, to zvaní. Mm-hmm. Ne každý je prostě dobrý produkční v tomhletom ohledu, a když už to někdo umí, tak je dobře si ho fakt jako vážit, protože to je, to pak jako je nenahraditelný skill, který se může velmi rychle ztratit, a no, to je jako blbý. Takže to já si velmi vážím té kolegyně, jmenuje se Eva, jsem za ní moc rád. A tak vlastně ona je můj tým. Pak samozřejmě tam střihač a kameraman. A ty vlastně, no to je vlastně celý. A ještě vlastně teď já spolupracuju s lidma od Mikýře, který nějakým způsobem spolupracujeme na dělání videí na socky a podobně. Ale no, protože to vlastně zase, já tam nemám ten skill úplně, že asi bych to dokázal udělat, ale oni to dělají líp. Hele, a podle čeho vůbec vy vybíráte hosty? Berete jako aktuální témata tím, že natáčíte hodně často a vydáváte často? Hmm. Tak podle čeho vybíráte? Myslím si, že aktuální témata moc nefungují v tom mým typu obsahu, který vlastně musí být nadčasový, a myslím si, že já jsem se od začátku to snažil dělat tak, že jsou tam víc osobnosti a více to o lidech a méně to o těch tématech. Byť jako samozřejmě, že mám tam nějaký prostě vlastně skoro až speciály s lidma, který se třeba vracejí, to znamená, že měl jsem tam několikrát jednoho odborníka na válku na Ukrajině, nebo nějakého prostě profesora ústavního práva, jsem tam měl teď po druhý. Děláme takový jako updaty, který vlastně lidi docela cenějí a jsou za to rádi, vždycky říkají, pozvi už znova tohle a tak dále. Takže to jsou vlastně spíš tematické věci, do jisté míry aktuální, ale třeba se nesnažím, snažím se moc nejít na tom, prostě co zrovna jako je zajímavost nějaká na internetu nebo i v té politice, co se zrovna děje, protože to jsou typické věci, které prostě za týden odejdou, a já ale potřebuji, aby ten rozhovor měl prostě long tail a aby jel prostě nějakou dobu a aby ty lidi bavil, aby to nebylo jen takový, jak tohle se dělal před třema týdnem, a to už nás jako nezajímá. Jasně. Jo? Občas tam takové věci jsou, když jsou třeba podle mě důležitý nebo nějak jako přesahující, ale vlastně je to relativně mě málo, a i když tam ty lidi jsou, tak já se i tak snažím se to dělat hodně jako o těch lidech, protože to je pro mě důležitý a vlastně v tom je trošku point toho mýho, toho vlastně podcastu. No. Mm-hmm. Tak jsem ho nějak jako na začátku koncipoval a i jsem se ho tím snažil vlastně odlišit tehdy od toho dalšího formátu, od toho Reflexu, a myslím, že to fungovalo. No. Takže, protože mě ty lidi baví, jako mě zajímají. Baví mě se s nimi bavit, baví mě trošku jako otvírat, ukazovat třeba v nějakém jiném světle, když se to povede. A myslím, že v tom je jako dobrá přidaná hodnota, že to není něco, co zase úplně není vidět všude. No. A že to snad umím jako nějak dělat. No. Tak se snažím. Zrovna to, jak mluvíš právě o tom longtailu, že chceš, aby to mělo právě tu návaznost a dlouhodobě to mělo nějakou tu účinnost a viditelnost. Tak to mě právě fascinovalo na těch podcastech, protože tím, že jsme to v životě nedělali a vím, jak funguje Kuba na YouTube a jak spousta lidí na YouTube funguje, že ty videa právě mají takový ten výstřel během 2-3 dnů a pak to upadne a pak to nějak postupně dojíždí. Ale u těch podcastů vidíš tu gradaci, to, jak to krásně narůstá, že ti to, ano, může ti to vyletět. Bacha na to, co děláš tou rukou, kámo. Jakube, ukáž, zvedni ruku. Posera. A že mě to fascinovalo, víš, jako, že to fakt postupně sjíždí dolů a že to není takový ten rychlej pád u té sledovanosti, ale že to fakt postupně sjíždí dolů. Hele, no přesně, no, a jako ideální je, protože když uděláš něco, co se fakt jako kváže k dnešku nebo ke včerejšku, tak tam se hodně stává jako tohle, jo? A když, pokud to není nějaká prostě bomba, která jako fakt přesahuje. Jo. Ale dělat ten obsah tak, a pro mě je to vlastně důležitý, protože já jsem zjistil, že byť jako nějak na sockách fungují a ty věci tam často fungují a mají i docela dobrý dosahy, tak pro mě je vlastně ten YouTube důležitější. Mm-hmm. Je pro mě důležitější, i když tam ty čísla třeba nejsou jako nutně ve statisících, tak ta konverze je docela dobrá, jakože vlastně ty lidi přijdou a když už vidějí tu půlku, tak chtějí vidět tu druhou půlku a tak dál. No. A je strašně důležitý právě přesně to, co říkáš, aby to jelo furt, aby to jelo měsíc, aby to jelo dva měsíce, aby prostě ten, nevím, jako teď plácnu ta jedno Carlos Vémola, aby prostě ty lidi bavil pořád. No. A naštěstí to tak funguje, no. ten obsah takhle jde. A vlastně nemám tu zkušenost s YouTubem, takže vlastně nevím, ale vím, že třeba takhle hodně vystřelujou, co jsem se tak bavil s lidma, od Mikýře, tak právě i ty jeho videa, že vlastně to je hodně, a že ne vždycky to ten velký longtail má,
Kdy asi jo, ale asi ne vždycky. No. To záleží na téma, že jo? Pak máš téma, který jede prostě, že je to úplně jedno, jestli si to pustíš teď nebo za rok, jako myslím YouTubeový videa, a jestli si to pustí 15-letý nebo 40-letý, že jo? Jsou určitý témata, který mají rádi všichni. Tak to je třeba u mě dělat takovýhle témat. No, no, no. A když jsi tady mluvil o těch hostech, tak mě zajímá třeba, který host tě bavil nejvíc, s kým jsi nejvíc sednul, ať už třeba jako po té lidské stránce nebo charisma. Nebo jste řešili nějaký já mám, téma? Já mám pocit, že jako mě se daří si prostě sednout s velkou většinou lidí a nějak si v nich něco najít a nějak se na ně jako napojit. Takže jsou určitě jako lidi, kteří mě bavili víc. Mm. A řeknu jednoho člověka, rozhovor s ním mě jako přišel fascinující a vlastně do jistý míry zásadní i pro mě. A to byl psycholog, profesor Jiří Horáček, se kterým jsem točil loni a on vlávě mluvil, on má jako zkušenost s psychotropníma látkama, ale mluvil hrozně dobře jako o tom, jak hledat smysl života a takhle. Bylo to jako fakt jako vlastně chytrý rozhovor, ve kterém on strašně jako nakládal takový jako fakt deep myšlenky a i jako o sobě a to byl fakt jeden z mých možná z mýho pohledu jeden z nejlepších rozhovorů a on vlastně byl fascinující. Mm-hmm. Takže to je třeba někdo, koho bych změnil zároveň, ale já jsem těch rozhovorů za tu dobu, co je dělám, dělal fakt jako tisíce a tisíce, nevím, jestli třeba... Jako, a teď, já teď myslím spíš jako v podcastu přímo. No ale oni to jsou... Já nevím, jestli se to dá jako vlastně oddělit, víš, protože já třeba, když jsem dělal toho dramaturga, editora v DVTV a vlastně i potom, tak já jsem ty lidi taky potkával. Mm-hmm. A taky se s nimi nějak jako napojíš. A byť je to něco jiného, a to máš přesně pravdu, je to něco jiného, kdy ten rozhovor vedeš, něco jiného, než prostě se s nimi nějak jako bavíš, jen tak jako okolo. Ale zároveň jako vlastně ne. Ale jasně, jako je to uznávám, ale pořád jsou to jako nízký tisíce rozhovorů, který jsem jakoby odved. A pak v tom podcastu, ale on to zase takový jako rozdílení. No. Mm-hmm. A já asi nedokážu nikoho vypíchnout. Jako mě třeba strašně baví lidi, který dokážeš jako poznat jinak, než jaká je jejich nějaká jako třeba bulvární maska, nebo jak jsou jako médiama předkládaliny. Třeba když si vezmeš Jitku Čvančarovou, což je herečka, která má v bulváru prostě nějakou jako takovou crazy vibe skoro, až, že prostě něco dělá jako nevím co. A když vlastně poznáš, jak milá a upřímná a jak prostě se snaží dělat spoustu jako věcí se smyslem, tak to je vlastně úžasný. No. A mám pocit, že se mi vlastně hrozně moc krát povedlo přesně tohleto, jako, že máš někoho, kdo má někde nějakou tvář, teď s ním tu hodinu mluvíš, nějak se jako otevře nebo něco a poznáš ho třeba trošku jinak. No. Takže to mám jakoby nejradši a takových lidí asi bylo víc, no. Mhm. Třeba ta Jitka utkvěla v paměti jako někdo, kdo tam je docela myslím vyčníval. Ona má jako v bulváru nějakou. To jsem taky jako zvětšil. Já mám pocit, že jo. Já mám pocit, vždycky ji zaregistruji jenom jako když jsou Karlovy Vary, že má hrozně velký jako... No ale to je součást toho, ne? To je právě součást toho. To je podle mě součást toho. A teď nemyslím, že ona to jako dělá, ale spíš jako jak je vykreslovaná třeba těma médiama, tak jako to myslím. Ne, že ona by jako to nějak jako dělala schválně, ale spíš jak ty lidi vlastně jsou třeba prezentovaný, nebo jak jsou obecně vnímaný, jaký i vibe mají prostě někde na sockách, nebo jak se o nich jako mluví. Jakoby. A pak třeba zjistí, že ty lidi jsou vlastně úplně fajn, nebo vlastně úplně třeba jiný. Mm-hmm. A to je strašně zajímavý. Hele, když to vezme úplně z druhé strany, taky mají, jak říkáš, mají za sebou tisíce rozhovorů, nebo větší stovky rozhovorů, je někdo, s kým jsi fakt od první chvíle, že to prostě nebyl tam to kliknutí, ti to fakt vadilo? A moc lidí se na to neptá, ale tak zajímá nás to, jestli jsi fakt zažil tu chvíli, jestli jsi řekl, ty vole, stojí mi to za to? Nevím, jestli stojí mi to za to, je to správná věta. A v podcastu se mi tohle nestalo. V podcastu tam jako fakt se snažím si ty i lidi vybírat tak, aby se tohle nestalo. Mm-hmm. Takže tam ne, byť tam byl ten Babiš. Mm-hmm. A s ním to prostě je jako specifický. No, takže neřekl bych si asi všechno tohle, přesně to, co jsi říkal teď, ale asi to taky není něco, co by... Ale mě to jako vlastně bavilo, takže vlastně asi to není ten příklad. A v celkově v rozhovorech byl někdo fakt jako... Jo. Takových momentů bylo víc. Já jsem udělal pár jako hodně kritických, hodně konfrontačních rozhovorů s lidmi, kteří prostě se dostávali hodně pod tlak. I já jsem se dostával pod tlak. A to pak jsou jako momenty vlastně, nevím, třeba Václav Klaus mladší, který už teď není aktivní v politice, tak s ním jsem vedl vlastně asi dva takové rozhovory.
A ty vlastně byly v tomhletom duchu. No. Nebo někdo, jeden takový jako spisovatel, publicista, jmenuje se Alexander Tomský, asi vám to nic neřekne, tak takový jako hodně proti Evropské unii a taková má svoje názory nějaký. A já jsem s ním dělal rozhovor vlastně už dávno, třeba před 5 lety. A to byl přesně tenhle ten typ rozhovoru. Vlastně. Že se mi, jednak se mi moc nepoved, a druhák byl hodně takový jako bojový, a já už ty bojové rozhovory teď nemám moc rád, ale tehdy jsem je dělal. A to vlastně bylo nepříjemný. No. Mm-hmm. To bylo jasně hodně nepříjemný. Takže to bych asi zmínil, ale zároveň to nikomu nic neřekne, takže se omlouvám. A reflektuješ občas, jakoby, třeba když seš tam s nějakým politikem, se kterou tou stranou ty úplně nesouzníš, reflektuješ to třeba i do svý nálady občas, nebo to máš jako fakt profesionálně? Ale já tohle vlastně moc nemám, protože já nemám úplně vyhraněný nějaký politický názor. Myslím si, že byť lidi často říkají, nic jako nestrannost neexistuje, Česmíre, tak já si myslím, že se mi jako vlastně daří být nestranný, protože já jednak nevolím, takže nevolíš. To beru jako součást toho a druhák je spousta věcí, které vlastně já na ně nepotřebuji mít jako názor, takže si ho ani jako nedělám moc. Aha. Takže se moc do těch střetů, jakoby třeba nedávno jsem mluvil s Alenou Schillerovou, ministryní, bývalou ministryní financí dnes. To tady máme pak na Hero, Alenku. Jo. Super, tak se k ní dostaneme, tak to nebudu rozvádět. Ale já s ní fakt jako vlastně nemám problém. Já jako respektuju, chápu, že je kontroverzní, část lidí hodně nenávidí. A vždycky se dostanu do konfliktu s nima, protože oni říkají, proč si zveš tuhle tu ženskou a tohle to. A říká, ale je to relevantní, prostě hostka, sorry. Ale já ji fakt jako respektuju. Já proti ní vůbec nic nemám problém se s ním bavit. Možná, že ten rozhovor je trošku ostřejší než třeba s někým jiným, protože ona ale zase má hodně jako těch bodů, o kterých je třeba se bavit, a je hodně, když prostě někdo neříká jako pravdu, nebo nějak jako zaobaluje to, nebo nějak jako to okecává, tak prostě seš jako. Musíš se k tomu dostat. Což je jako důležité. Lidi to občas nechápou a mají pocit, že je to vlastně střet pro střet, ale ve skutečnosti je to střet pro to dostat se jako někam, kde to má být, aby to bylo jako dobře. No, ale jako lidsky žádný problém s ním nemám. Ani s tím Babišem vlastně. Jo. Jako chápu, kontroverzní, jasně všechno udělal, ne všechno se povedlo, chápu to, ale já se nepotřebuju jako vyhrazovat. Nějak jako, nebo nějak to jako řešit víc. Jak jsi vlastně začal ten podcast dělat jako full time, tak v tuhle tu chvíli kam ho máš v plánu posouvat, nebo jaký jsou tvoje další plány? No, to je dobrá otázka. Asi nevím. Já asi budu dělat nějaký, plánujeme teoreticky nějaký jakoby eventy venku, nějaký jakoby akce, na který by mohli přijít lidi potkat, poslechnout si nějaký lidi jiný, nějaký rozhovor a tak dále, ale ještě úplně přesně nevím, vlastně, jestli se to stane. Je to myslím, že něco, co bych jako měl dělat a co i chci dělat, a chci se potkávat s lidma víc, se kterými, který třeba mě podporujou, protože to je i pro mě důležitý a vlastně bych za to byl rád. A jak to přesně ještě bude vypadat, nevím. Určitě se chystám letos na nějaký festivaly, kde budu mít nějaký obsah. Jo. Snad budu znovu ve Várech, doufám. Snad budeme ještě někde jinde, možná na Metronomu. Asi určitě. A snažím se to dělat co nejlíp. No. Je to teďka hodně naživo, chceš jet? Asi víc naživo. Aha. Asi víc naživo, než jsem byl. Protože já jsem to do téhle doby. Já jsem jako introvertní, stydlivý člověk. A já jsme všichni. Já před lidma jako. Musel jsem se jako dopracovat do fáze, kdy před lidma fungují dobře. Uh-huh. Nebo aspoň nějak jakože dobře. Nebylo to tak vždycky, takže myslím si, že už jsem se jako otrkal a už je to jako lepší a už je to jakoby presentable, takže už to jako můžu dělat, že to jako není trapný a že si to třeba i ty lidi jako užijou. Byla to cesta, nějaký proces. Dlouho jsem to dělat nechtěl, teď myslím, že už je čas, abych to víc dělal. No. Takže to je jeden z mých plánů a pak jako uvidíme, co se objeví. No, možná budu dělat nějaký velký moderace, mám nějaké nabídky, ale já se snažím to víc to odmítat, protože to jsou takové věci, které mě pak hodně odvádějí od toho, co vlastně na co se chci fakt jako soustředit. A já to beru jako fakt klíčový pro mě, no, ten podcast. A jako teď myslíš jako nějaký eventy, anebo jako vyložen třeba i plácnu ceny anděl a takhle? Ne, to bohužel ne. I když kdo ví. Ale ne. A to bych ani, to myslím, že jako jsem soudnej, takže to bych nedělal. Aha. Máš kanco s Mikýřem, tak ti poradí. Jo. No tak, ale on je showman. Jako. On je prostě dobrý. Já nejsem showman. My jsme se rozhodli, že příští rok budeme moderovat Slavíky s Kubou. Ale Slavíci to ještě neví, ne? Předpokládám. Ne, to je prostě rozví. V Bahrajnu.
Českou republiku za pár let, nejdřív Bahrajn. Okay. Postupně, my jsme chtěli začít nejdřív Azerbajdžán, ale tam jsme zjistili, že tam to úplně tam nebude jednoduchý. Tam není scéna asi, ne? Hlavně tam nějaký autokrat hrozně, ne? Nefí. Sorry. Tam bavím se se špatným člověkem, jako ten výšek. Aby vás tam jako neto nezavřeli. Takový to, když začne vysvětlovat tvůj propracovaný humor, že jo? Sorry. Nechtěl jsem. Nebyl to můj záměr. Chtěli bychom ti samozřejmě pogratulovat, protože když se odkloníme od tvojí práce, přijdeme trošku k tvému soukromému životu, tak bychom ti chtěli pogratulovat, protože se ti narodilo něco obrovského, tvé první dítě. Je to tak, děkuju moc. Tak jak je to vůbec pro tebe pocit být to otcem a jak moc se ti změnil teďka život? Potom, co jsi člověk, který má rád techno a... Já mám pořád rád techno, ale už na ně moc nechodím, to je pravda. No změnil, ale všichni říkali před tím porodem a před tím narozením, že jako teď se ti prostě změní život, jako to vůbec jako netušíš. A já jsem říkal, jo, to jsou řeči. Ale je to nevím, jestli bohužel, bohu dík, nevím ještě, ale je to tak, ten život se fakt změní úplně, úplně zásadně, najednou máš jiný priority, jiný náplň dne, samozřejmě, že si musíš prostě starat, nebo spolu starat s mojí ženou o to dítě, o moji dceru, ale je to strašně krásný. Jako teďkon se začala na mě usmívat, a když se na tebe to dítě jako usměje, to je prostě nejvíc. Jako. Jde do kolen. To je fakt nejvíc. Nic víc prostě není. Jako. Já jsem vlastně v souvislosti s tím, já jsem zmínil toho hráčka. Já se k tomu trošku jenom vrátím na chvilinku jenom. Mm-hmm. Protože on tam mluvil o... Bavili jsme se o tom, jak jako najít smysl života. Mm-hmm. Jako naplnit si život. Jako jak vlastně v té době, která je prostě složitá a tak, jako jak hledat cestu dál a tak. A on říkal, důležitý je najít něco, co vás jakoby přesahuje. Mm-hmm. A ta dítě je jedna věc a nemusí to být dítě, může to být prostě komunita, nevím, děláš něco pro ostatní, staráš, jo, je spousta různých věcí, v tom rozhovoru to je, když tak se podívejte. Ale vlastně já mám pocit, že tohle to do jistý míry vlastně je, že to je něco, čím ty vlastně jakoby i žiješ dál, jo, že to je, my jsme se o tom bavili v souvislosti s tím, jestli se má, jako jak to vlastně udělat, aby se člověk jak vyrovnal jako se smrtí. Aha. A vlastně, že tohle je něco, co tě jako strašně posouvá, zase ještě jako někam jinam dál, no. Takže mě se před těma měsícema jako fakt zásadně změnil život a trošku to jako najíždí postupně, jo. Že ona ta žena, která to prostě porodí a má to v sobě, má ty hormony a tak je s tím trošku jinak než ten člověk, který je jakoby vedle a pak na to kouká a najednou to tam leží a je to, vlastně musí to trošku zpracovávat, trošku se do toho dostáváš. Já jsem se vlastně o to spolu staral vlastně v podstatě od začátku, takže jsem si k tomu našel ten vztah vlastně hrozně rychle. Ono to je jako automaticky, ne, že by se ho našel, by se jako hledal. Tam prostě je akorát, ty to musíš všechno jako přesně, jako prostě to zpracovat, nějak jako to, aby to najelo. A no a pak prostě fakt, jako když se to usměje a dělá to, začne to dělat tyhle ty věci a ty fakt jako chápeš, že to jako vnímá a že jako seš to ty a že to dítě a že to je vlastně hrozně krásný. Tak to je... Vždycky zarazí, že říkáš to a ne ona. Jakože. Jo, já říkám to a ne ona. To já jsem si to už uvědomil, to dítě, já jsem si to uvědomil už v jednom rozhovoru. A tak protože to je dítě. Jo. Je to ona, je to pravda. Měl bych se asi říkat víc ona, to je jedno, jak bych říkat svým dítě. Tak ona. Takže neočekáváš, že hodíš malou jako do kočárku, hodíš jí sluchátka a půjdete z Hančou na technoparty? To určitě uděláme. To 100% uděláme. Nevím, jestli to uděláme už letos, protože ono to pro to dítě není úplně, ale jako zároveň, rozumíš, my jsme vždycky takhle potkávali lidi na festivalech a tak dále, přijdou zejména na takový ty denní, jako ne přes noc, jako ne do 3 do rána, to je jako nesmysl, ale prostě denní, když máš nějaký denní rave nebo něco takového, tak tam prostě přijdou lidi, mají děťátko nějaký rok, dva smusou, má ty sluchátka a dítě je úplně v pohodě, všichni jsou v pohodě. Samozřejmě nejsou prostě asi pod reprákem, no, jsou někde dál. Ale můžou si to všichni jako užít, aspoň chvíli, víš co? To je prostě super. Takže tohle to určitě uděláme, nevím, jak říkám, asi ne letos, ale někdy jo. A já myslím, že není nutný jako přestávat žít svůj život. Že jako to jde, no jasně. To jde udělat určitě. Tak, aby jako se o to dítě staral, aby mělo všechno, co potřebuje, aby mělo 100% toho, co potřebuje, ale ty, aby vedle toho se nějak jako realizoval v tom, co potřebuje. Třeba moje žena prostě bude pracovat, jako jakmile bude chtít, tak bude pracovat a je to prostě, je to důležitý a my máme tu možnost i díky mojí práci, že to tak jako může být, tak prostě bude. Jo, tak to dítě jakoby přijde do toho vašeho života
a pak zase stejně odejde, že až udělá maturitu to, takže a pak se na sebe zase budete jako vyspělý. Tak už ho vyhazujete, ještě chodí raz jste predika narodil, až stejně bude to, 18 z maturitě. Bude to pár let. No, a že to ale, dítě nemá být středobod toho vesmíru, že jo? Že to dítě, já myslím, že se přidalo. A tak jako, to se asi tak jako říká, že čím víc to je středobod toho vesmíru, tím víc je to pak problém, když přesně, když ano. Prostě nějak jako začne mít svůj život. Začne prostě žít svůj život mimo a ty najednou zjistíš, že tam je ta díra, která najednou ti to jakoby nedává smysl. A najednou se ty vztahy rozpadají a všechno je to takový to, takže ono se samozřejmě může stát jako x věcí, jo, takže jako vlastně nemá smysl velký o tom mluvit, ale zároveň si myslím, že vlastně je důležitý zase nepostavit svůj život jenom okolo ní, no. Protože to by nebylo dobře ani pro ní nakonec, jako, že jo, protože ta výchova je prostě jako komplexní věc tomu ohledu, a ne, že bych to jako extra chápal, ale nějak se snažím nad tím přemýšlet. No. Jaký budeš táta? Tak už se tím přemýšlel, jestli budeš takový ten vtipný tatínek, anebo budeš přísnej. Takový ten přísnej. Hele, tyjo, já myslím, že cokoliv řeknu, tak nevím, jestli to bude pravda, protože pak stejně, když se dostaneš do těch stresových situací nebo začneš fakt jako řešit, jestli to dítě kouří nebo nekouří a všechny tyhle ty věci, tak a to je možná blbý příklad, jo, ale něco v tomhletom ohledu, tak asi jakýkoliv předsevzetí si udělám, tak je vlastně jedno. No, tak asi bych se snažil, já mám pocit, že budu spíš jako benevolentní, protože tak to jako teď cítím, ale že až půjde jako do tvýho, že jako se to změní. Dokud si to nepícháš, tak to je pohodě. Ale zároveň, no tak jako to je, ale nepočkej, ale to je jako zajímavá diskuze, jo, protože je otázka, pokud chceš, aby dítě prostě neskončilo někde jako na fentanylu nebo na nějakých jako nesmyslech jako fakt blbý, tak je otázka, jestli nemá smysl jako něco moc jako zakazovat. Na co jsou jako různý názory. No jasně, tak to každý rodič se asi musí nastavit sám, že jo? Je to tak. A jak jste se poznali s paní? Protože prý to bylo docela jako narychlo. Narychlo? Tak nebudeme říkat, že mi Hanča trošku říkala, že to fakt jako jste se chvilku poznali a hned jste se k sobě nastěhovali. Jo, to jo, no. No. Ale jako nebo nastěhovali. Tak bylo v covidu. No, protože to bylo v covidu, přesně. Máš pravdu, bylo to narychlo. Přišla a už neodešla. No ale my jsme se potkali na jedné technoparty. Úplně poprvé, tam jsme si jako jenom podali ruku a něco. A pak jsme si začali psát na Instagramu asi o 3 měsíce později nebo něco takového. A tak jsme si chvíli psali a to byl právě covid. A měli jsme se někde vidět, ale to už vlastně nešlo, protože byla karanténa. Mm-hmm. A nakonec vlastně to došlo k tomu, že už prostě jsme se chtěli vidět, takže vlastně jsme porušili karanténu. Porušili jsme nařízení vládní. Mm-hmm. A je pravda, že moje žena prostě přišla na to první rande vlastně ke mně domů, protože nikam tehdy to bylo zavřený všechno, aha, nikam se nedalo jít. A vlastně už nikde neodešla. No. Takže tohle pro tebe není narychlo. Jakože... Asi jo. Pojď si přijel za kartáček na to první rande. To asi ne, ale... A je tam dobrovolně? Jako to je otázka, že přišla a už neodešla. Jako, já se Anči zeptám, až je přivázaná k topení, no jasně. Ne. je tam dobrovolně. A takhle to, ale tak jako pro nás to bylo fakt strašně přirozený, že jednak samozřejmě do jistý míry to byla nutnost té situace, jo? Ale já nevím, jestli by to tak nebylo stejně, protože prostě nám spolu bylo tak dobře od začátku, že vlastně proč jako nebejt spolu. Tak hlavně spousta lidí by byla i překvapená, kdyby zjistila, kolik ti je, že jo? Takže už, yeah. Už ti ťukalo trošku, yeah. Už si spěchal. Ale já jsem to takhle jako nebral. Uh-huh. Já jsem to takhle nebral. Víš co, já jsem třeba jako neměl pocit, že mám kam spěchat, nebo že nutně musím mít onu. To dítě někdy. A jo, jako fakt jsem necítil tenhle ten tlak. Takže takhle jsem to asi nebral. Jakože bychom řekli, hele, tak už musíme chvátat. Tyve. Už je mi 35, takže tehdy mi bylo 35, když jsme se potkali. Takže rozumíš. Už nikam nechod radši. Máte v plánu i druhý? Chtěli byste? Na to je hodně brzo. Nevím. Ale je to složitý, protože pro tu ženu hlavně, že jo, prostě kariéra, ta práce, to, co si člověk buduje, jde na nějakou dobu stranou a tím neříkám, že by to bylo nějaký jako fatální, jo, ale je to prostě něco, co je třeba promyslet. Takže neříkám ne, ale není to něco, co že si tykon říkáme, hele, jo, jdem do toho za chvíli, protože je to všechno vlastně i tak jako náročný a bolestivý a komplikovaný, že jako to není triviální. Mm-hmm. Zároveň věřím tomu, že až to dítě trošku odroste, takže si vlastně řekne, že to bylo tak jako krásný, když to bylo malý, to by mohlo být jako znova krásný, že jo. Chápu, mm-hmm. Myslím, že to se klidně jako může stát, protože fakt ty momenty s tím malým dítětem, s tím úplně malým dítětem jsou jako kouzelný a neopakovatelný. No. První a hrozně rychle to, my ještě nejsme, ale vlastně to hrozně rychle roste. Že už ty vidíš, jak najednou je to a
dělá to, vychová se to jinak, je to zajímavý. A Hanča vlastně dělá v hudební sféře, že? Dělá v Sony Music, dělá International Marketing, PR, International Artists. Uh-huh. Nějaký zastoupení tady a podobně, takže věnuje se tomu, no. Týhle části. Hele, jak už jsi zmínil, bavili jsme se o tom právě spolu na těch Czech Social Awards. Miluješ hudbu, chodíval jsi na všechny možné technoparty. Věnuješ se tomu ještě takle? Snaží se i teďka někam ještě, než se malá narodila? Máme teď optimisticky koupený nějaký lísky na nějaký koncerty a v dubnu, v květnu, tak doufám, že něco z toho aspoň vyjde. Je pravda, že jako já jsem jednu dobu chodil hodně, že každý týden někam, pak už i vlastně v poslední době před tím porodem vlastně už tolik ne, protože tak jsem už starší. A já jsem třeba nikdy nebral drogy vlastně. A ani ten alkohol mě vlastně strašně přestal bavit. Prostě jako nikdy si nic nevyzkoušel? Trávu nikdy dávno jako na škole a fakt to je to musí vlastně dávno, hrozně dávno. No, přesně. To už je pravý. Ale vlastně nic jiného, století už. Jako žádný taneční drogy, víš, tak to myslím spíš. Aha, jasný. A vlastně v podstatě nepiju z vlastního rozhodnutí, protože prostě jako mě to nic moc nedává a ani mě to moc nedává jako smysl. A ani mě to nikdy moc jako na těch parties nebavilo z tohohle ohledu, že bych se jako měl ožrat a něco tam jako dělat. Mm-hmm. Spíš mě vždycky bavila ta hudba a nějak jako to, takže nějak jsem v tomhle tom ohledu ztratil jako motivaci, když nechci tyhle ty všechny věci tam jako nějak extra chodit. No, vlastně. Mm-hmm. Možná, že škoda, ale určitě na to chcem zanevřít, určitě tam chcem chodit dál i se ženou, protože ona vlastně, to je jedna z těch věcí, která je skvělá, je, že my máme hodně podobný hudební vkus, takže to, co se líbí mně, se většinou líbí jí a naopak, takže se v tomhle to můžeme dobře doplňovat a můžeme vlastně všude chodit spolu, což je fajn. Pak se člověk nemusí ožírat. Super, tak jo. Tak my tady pak máme nějaké další otázky na Hero Hero a moc ti děkujeme, že jsi dorazil do hlavní epizody. Děkuji za pozvání. Snad se to lidem aspoň trochu. Jo, hele, jo, tak se uvidíme, no. Nového. Přečteme si v komentářích. Vám děkujeme, že jste se podívali na tohle video, na tenhle ten podcast. Mějte se krásně, mrkněte se na Hero Hero. Ahoj. Jak investuješ nebo utrácíš právě peníze z Hero Hero? Ale ty ceny byly jako tak blbý a ty úrokový sazby tak vysoký. No, že půjdu i touhle cestou, nevím. Jdeš do prdela, takže Čestmíre. Tak musíš pak do Turecka na nás střelit. Na tím můžu vařovat několik. Kámo, teď jsem, kdyby si přivedl nějakého popíka. A OnlyFans to normálně funguje, že? Moje tetování je takový proces, začínalo to tady, jeden z těch pruhů je první, protože jsem omdlel při tetování, takže to je nedokončil. Jako ona samozřejmě řekla ty věci, které řekla a pak z toho byla velká kauza, že i sama sebe překvapila. A ona říkala, my se nechceme připravovat na válku, my chceme mír. Rytmus života, když vyšel můj rozhovor s Duškem, vulgárně mi nedával, byly tam jako chyby v tom rozhovoru. Hele, moje máma umřela na rakovinu. Takže já jsem měl fakt jako stovky a stovky reakcí hrozně různorodých. Tvojí mámě se omlouvám. Ten týden potom byl fakt jako extrémně náročný. Já jsem ale nevěděl, co on tohle řekne. Já jsem neměl to téma ani jako nějak jako připravený. Já jsem o tom vůbec s ním nechtěl mluvit.